Já jsem obecně otevřená vůči jakýmkoliv inovativním metodám ve vzdělávání. A metoda STAGES mi přijde jako metoda, která může změnit obsah toho vzdělávání. To znamená, je to takový, pro mě je to vzdělávání pro budoucnost. To, co já cítím, že bude potřeba u těch dětí rozvíjet, tak to ta metoda rozvíjí. A proto se mi ta metoda líbí a vybrala jsem si ji. A vzhledem k tomu, že už ji zkoušíme několik měsíců, v podstatě od podzimu roku 2017, tak dennodenně vidím pokroky a úspěchy. A to je pro mě tou hlavní motivací, proč v tom pokračovat. Úžasná zlepšení pocituju sama na sobě. To znamená, že ta jednotlivá cvičení, která provádíme, tak já sama na sobě cítím ten efekt a to mi přijde v podstatě jako nejdůležitější, protože znám ten stav předtím a potom. A u těch dětí je to v podstatě úplně stejné a já jsem neustále překvapována a jako velice milým způsobem jsem překvapována, protože Leskdy je nějaké cvičení, které třeba první den je problematické a já si vlastně vůbec nedokážu představit, jak to ty děti zvládnou a druhý den to automaticky všichni jakoby provedou. A ta metoda má jako velice rychlý jakoby průběh nebo efekt a mění se i přístup těch dětí k tomu, k té metodě vůbec a tím, že vlastně každý den děláme nějaká cvičení zhruba po dobu 20 minut a tím, že to opakujeme a děláme to každý den, tak mám pocit, že každý den se dělají ty pokroky. A nejsou to asi měřitelné hodnoty, které jdou změřit nějakým testem, písemnou prací, ale já jako vidím, jak se rozšiřují každý den obzory těch dětí, že vlastně každý den tam přibude něco nového. Úplně nezávisle na pořadí, mě napadá taková hravost, že děti do toho jdou jako s velkým nadšením, protože dělají činnosti, které je nesmírně baví. A oni ty činnosti jsou hravé a ono neopakuje se to, každá ta sekvence lekcí je vlastně věnovaná nějaké jiné oblasti a my si v podstatě hrajeme. Já myslím, že děti ani nevědí, že se učí nebo že dělají nějaká cvičení, která v konečném důsledku rozvíjí činnost mozku. Pak jsem si všimla, že se jako rozšiřují obzory těch dětí, že tam, kde měly hranice před týdnem, tak tam už teď ty hranice nemají. A to stejné platí i u mě. A pak je to takový systém, jakoby systematická práce, že oni vlastně, když se naučí hledat ten systém v nějakých těch cvičení, které děláme, tak to následně potom hledají ve všem, s čím přicházejí do styku. Takže znalosti ze STAGES vlastně se nám projevují třeba pozitivně v matematice. To určitě pozoruji a zrovna mám příběh z minulého týdne, jestli ho mohu říci. Na naší škole učíme hejného matematiku a protože už ji učím nějakou řadu let, tak je v pracovním sešitě úloha, která je vlastně založena na tom, nebo její zadání zní, že děti mají tři barevné kostky a mají postavit vlastně co nejvíce věží z těchto tří barevných kostek. A všechny děti, které jsem doposud měla, tuto úlohu řešily formou pokusu a omylu. To znamená, že se snažili postavit, dívali se, jestli to řešení už mají. Občas se jim stalo, že to řešení měli dvakrát. A najednou se stala úplně věc, která mě velmi překvapila, a to, že oni si vzpomněli na STAGES, vzpomněli si vlastně na to, jak děláme kombinace a tu úlohu měli hotovou přibližně za 10 vteřin, protože samozřejmě věděli, že je jediná možnost a to 6 kombinací a tím, jak věděli, jak je mají vytvořit, tak to vlastně použili. Takže třeba v té matematice to je vidět jakoby markantně. Když jim pokládám otázku o tom, co na té metodě je nejvíc jako baví, tak se mi líbí, že vlastně každého tam baví úplně něco jiného. To znamená, že asi, myslím si, že oceňují to, že ta metoda jim dává prostě prostor pro realizaci, což není úplně obvyklé. A každý si tam může najít to své. Takže i v té mé malé skupince dětí jsou děti, které zbožňují karate, jsou děti, které zbožňují hudbu, hraní na xylofony, jsou děti, které se vyřádí, když pracujeme s designem, ale každé to dítě tam má pro svůj vlastní prostor, pro nějaký svůj jakoby osobní rozvoj a pro to, co ho vlastně baví.
nevím, jestli jako mohu mluvit za všechny rodiče, ale předpokládám, že ty reakce jsou v podstatě stejné. Jednak rodiče vůbec oceňují u mě jako u učitele, že jsem do toho projektu zapojená. Hodně mě podporují a sledují nás. Jsou rodiče, kteří říkají, že třeba i na tom dítěti to doma vidí, že to dítě přistupuje k nějakým úkolům jinak, že se snaží využívat ten systém nějakých kombinací a podobně, že jsou kreativnější. A co hlavně ty rodiče vidí a co je těžší, je to, že ty děti to baví, že to dělají rádi.